teď přijde velké překvapení pro vás. Přichází totiž úplně nová zpěvačka. Veliký talent. Pomožte jí, zpívejte s ní, tleskejte. Jmenuje se Emilka z Moškova. Naše maminka, to je moje dcera Emilka, tak naše maminka měla 40 let, to můžu prozradit, to je možná, nebo 30 let, promiň. A Emilka pro ní nacvičila takovou písničku, kterou jsem napsal pro Viktorku Genzerovou. A ona by vám ji teďka chtěla zaspívat. A zaspívala by to taky svojí mamince Petce a my tímto za všechno moc děkujeme. Takže Emilka z Moškova. Pojďte uklonit, už jsme zapomněli. Emilko, pojď, půjdeme se uklonit. Ještě tleskaj, pojď. Využij to. A zvykej si. Děkujeme. Děkujeme, jo?